Tak ahoj, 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 tady Martin. Já vás vítám u dnešního videa, ve kterém si řekneme, jak je důležité starat se o svoji pleť v zimě. Ne, řekneme, ale spíš si to ukážeme, takže pojďte, jdeme na to. Nejprve si na suchý obličej naneste černou pleťovou masku neboli peeling. Potom je samozřejmě velmi důležité vyčistit si zuby před tím, než je budete bělit, abyste měli krásný hollywoodský úsměv. Je potřeba o svou pleť a o svůj vzhled náležitě pečovat. To je úplně jedno, jestli jste chlapec, nebo chlapec. Protože všichni jsme přeci byli na začátku chlapec. A nebo dívka. Asi jsme byli všichni na začátku dívka. A potom se některým z nás vyvinuli dole takový dvě, jako takhle dole, jako níž v krku, dvě takové jako hlasivky, hlubší, a proto jsme chlapci. Ale ať už jste chlapec nebo dívka, je potřeba o sebe trošku pečovat. Jednou za čas je potřeba použít takový čistící prostředek s aktivním uhlím. Já vám ho zaostřím, ano. A ten mám teďko na tlamě já, jo. A někdy používám slupovací masku, jo. Prosím vás, ale nekupujte si to. Je to úplně zbytečné, je to ztráta peněz. Kdybyste měli pocit, že je tady ozvěna a takový zvuk divný, nic si z toho nedělejte. Já si to myslím taky a zároveň s tím odmítám cokoliv dělat. Samozřejmě je potřeba pečovat i o zuby. Ano? Abyste měli takhle krásné a dokonalé zuby, jako mám já, je potřeba chodit pravidelně k zubnímu lékaři, k dentistovi, je potřeba pravidelně chodit na ústní hygienu, kde jsem nebyl ještě ani jednou, protože já mám perfektního stomatologa. A je potřeba se o ty zuby prostě trochu starat. Je důležité nepít Coca-Colu. Ano, to video o tom, jak je Coca-Cola špatná, budete mít tady někde v kartě. Tak. Samozřejmě zuby čistíme, ano? A ty zuby je potřeba taky čas od času trochu očistit. Já za tím účelem používám takto úplně obyčejný, lehce parfémovaný toaletní papír, a to z toho důvodu, abych neměl v tlamě jak v polepšovně. Prostě. Stočím to do jakési ruličky, kterou si potom vsunu do tlamičky. Ano. Dělám to z toho důvodu, aby mě ta kyselina, kterou si potom čistím zuby, nepoleptala dásně nebo to maso okolo. Potom to bolí, je to nepříjemné. Ano. Druhou ruličku. V jednom pořadu se říká ruličky do ručky, tak ruličky do ručky a potom do tlamičky. Tak. Asi tak.
No, a když to máte nanesené na těch žuhech, jo, tak to necháte asi 2 až 3 minuty husovit, jo? Ono, hezdy jen to takhle krásně uschne všechno. To vyhodíte do toalety, to si neschováváte na příště. Pusu si opláchnete nebo vypláchnete studenou vodou. Pak si pustíte teplou a umejete si zbytek tlamy. No a celý proces zakončíte nanesením nějakého mastného krému. Venku už je pěkná zima, takže mi věřte, že tohle tu péči, tu vám vaše pleť milionkrát vrátí. A nebojíme se, dáme pěkně mastnou vrstvičku. Zase na druhou stranu jsme chlapi, takže to s tou péčí zas tolik nepřeháníme. Ano, jak se říká, jsme gejové, nejsme prasátka, takže se o tu svoji pleť malinko staráme, to zcela určitě. Ale zase nejsme ženský, nebo lépe řečeno, neměli bychom být ženami. Máme dole úplně jiné orgány, než mají ženy. Takže péči ano, ale zbytečně to nepřehánět. Jo? Ale tady to už je ono, takže takhle nějak jsem dopadl. Doufám, že budete dopadat minimálně stejně jako já. Tak já samozřejmě doufám, že se vám tohle krátké video o tom, jak se starat o pleť v zimě, líbilo, že vás pobavilo. A kdybyste chtěli víc takových videí, napište mi do komentářů. Ono to na tom umělém světle vidět není, ale věřte mi, že na fotografiích a v reálu ty zuby vypadají skutečně skvěle. A kdyby vás zajímalo, co jsem na ně použil, tak mi napište, já vám to rád sdělím. Takže ahoj, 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 to byl Martin.